Plzeňský kraj také letos oceňoval bojovníky proti nesvobodě. Tentokrát si cenu odnesli ti, kteří se každý po svém postavili komunistickému režimu. Oceňujeme lidi, kteří prokázali odvážné občanské postoje, ať už v době protinacistického odboje, nebo v 50. letech, nebo v letech 70. Příběhy oceněných lidí jsou z dnešního pohledu až neuvěřitelné. Mnozí z nich byli vězněni nebo perzekuováni jenom kvůli svému původu, případně za to, jak se zachovali jejich rodiče nebo prarodiče. Když dědu vlastně zatýkali, tak samozřejmě vzali i jejich matku sebou, takže jako desetiletý chlapec jel někam 10 kilometrů nebo 20 kilometrů na kole pro babičku, aby byla schopná se postarat o tříletou sestru. Ocenění bojovníkům za svobodu předává Plzeňský kraj už čtvrtým rokem, ale tentokrát kvůli koronavirovým opatřením proběhlo vše velmi komorně na půdě krajského úřadu. Samotného předávání stříbrné plakety Jana Palacha se mohlo zúčastnit maximálně 10 lidí. Ostatní pak mohli zasednout k monitorům počítače, protože přenos probíhal přes internet. Stejně tak pouze online byla přítomna hejtmanka kraje Ilona Mauricová, která se setkala s covid pozitivním člověkem a tak se pro jistotu izolovala na home office. Dobrý den ještě jednou, dámy a pánové, respektive dámo a pánové. Čínský koronavirus se blíží celým světem a nevyhnul se ani Plzeňskému kraji a nás to omezilo při organizaci této akce. Jsme tu v takových spartánských podmínkách. Máme otevřená okna, takže nedostaneme koronavirus, ale možná nastydneme. A nemáme tu hlavně diváky a ty laureáty z předchozích let. To nás velice mrzí. Nicméně my považujeme toto ocenění za velice významné a chceme dodržet, že každý rok budeme tuto akci opakovat. Kdo jsou vlastně lidé, kteří byli Plzeňským krajem oceněni? Říkáme, že jde o lidi, kteří se rozhodli, že nebudou hrbit hřbet, že proti moci vystoupí za hodnoty svobody a demokracie. A vždycky si děláme rešerši, hodně nám dneska s tím pomáhá Paměť národa. My jsme prostě žili tak, jak jsme žili. Žili jsme v nějakém paralelním světě a v podstatě jsme to nebrali jako něco zvláštního. Takže pro nás to byl normální svět a byli jsme připraveni na to, že to bude mít svý následky. Vedle těch pánů, kteří mají takové velké zásluhy a takové hrdinství za sebou, tak se připadám hrozně maličká a spíš to vnímám jako takové poselství prostě pro tu budoucnost, že musíme předávat generace po generacemi svým dětem, co jsme převzali od svých předků a stále se snažit tu svobodu nějak udržet, zachránit a vybojovávat a znovu o ní usilovat, protože nikdy není vyhráno. Na tom, že boj za svobodu a demokracii zdaleka neskončil s pádem komunistů v roce 1989, se bohužel shodují všichni ocenění. Určitě to v pozadí, který možná existuje někde, o kterým nevíme, že je stále prostě v takovém postřehu sledování těch lidí, kteří můžou snadno podlehnout a oni se na to zaměřují a to je zapotřebí stále. Je třeba bojovat dál, protože to nebezpečí se blíží, je tady, obklopuje nás. Jedna dáma a čtyři muži, kteří měli neblahou zkušenost s STB, prošli si komunistickými kriminály, uranovými doly nebo byli donuceni k vystěhování z rodné země, se tak po mnoha letech dočkali uznání a ocenění, které je podle Plzeňského kraje důležitým vzkazem všem odvážným lidem, že boj proti nesvobodě stojí za to a jeho hrdinové by měli být připomínáni a především mladým lidem být vzorem.